Agroekologie se v rámci holistického přístupu opírá o několik hlavních pilířů, mezi které patří i pilíř sociální. Vedle zemědělství a životního prostředí je tak v rámci agroekologie zahrnut i další rozměr působení a existence člověka v zemědělské krajině. Jedním z nástrojů rozvíjejících sociální složku agroekologie je i sociální zemědělství. Sociální zemědělství je staronovým konceptem, jehož součásti byly v rámci zemědělských činností uplatňovány již dávno v minulosti, avšak koncepční pojetí se mu dostává až v posledních desetiletích. Zemědělství bylo historicky prostorem, ve kterém se uplatňovala značná část obyvatelstva. To bylo možné mimo jiné i díky variabilitě aktivit v jeho rámci. Na statku se našly vhodné činnosti i pro osoby s různými typy znevýhodnění. S postupující intenzifikací zemědělství, vývojem technologií a vlivem dalších faktorů byla sociální složka zemědělství v řadě případů upozaděna. Potřeba lidské práce se zejména v intenzivnějších formách zemědělství výrazně snížila a dlouhodobě poklesl i počet lidí v zemědělství zaměstnaných. Odpovědí na tento trend byl opětovný růst způsobů hospodaření, které více rozvíjí jeho mimoprodukční funkce, včetně té sociální. Posláním sociálního zemědělství je tak kromě samotné zemědělské produkce také nabízet a vytvářet služby, nová pracovní místa, vzdělávací aktivity a uskutečňovat různé druhy terapií pro široké spektrum osob se specifickými potřebami, a to za využití dostupných zemědělských zdrojů v daném místě. Přestože aktivity, jež jsou součástí sociálního zemědělství, jsou velmi různorodé, mají vždy dva společné prvky. Za prvé mají úzkou vazbu na zemědělské činnosti nebo zemědělský podnik a za druhé jsou určeny osobám, jež mají dočasně nebo trvale specifické potřeby a při zaměstnávání nebo prostřednictvím práce na farmě získávají a upevňují své pracovní návyky a dovednosti. Na základě těchto společných prvků můžeme definovat dílčí cíle sociálního zemědělství. Prvním z nich je začlenění do zemědělského prostoru, co by součástí trhu práce pro široké spektrum osob se specifickými potřebami. Druhým rehabilitace a terapie ve smyslu poskytování odborné psychosociální podpory a propojování sociálních služeb ve vazbě na přípravu na zaměstnání. A třetím vzdělávání a ostatní činnosti vedoucí ke zlepšení znalostí zemědělských postupů, venkovské kultury a péče o krajinu a její udržitelnost. Sociální zemědělství pracuje s celou řadou cílových skupin. Jde například o osoby s fyzickým či mentálním znevýhodněním, osoby dlouhodobě či opakovaně nezaměstnané, osoby v nebo po výkonu trestu, osoby léčící se ze závislostí a tak dále. V rámci zapojování cílových skupin sociálního zemědělství do zemědělských činností se nabízí celá řada aktivit, které dále rozvíjejí agroekologické postupy. Sem spadá například péče o krajinu, údržba a tvorba krajinných prvků, či obecně zemědělské postupy, které nahrazují zvýšenou zátěž mechanizací a chemizací právě větším rozsahem lidské práce. Farmy zapojené do konceptu sociálního zemědělství mají nezřídka blízko i k dalším aktivitám, které lze počítat mezi nástroje agroekologie či agroekologických přístupů. Velmi často jde o uplatnění produkce v rámci krátkých dodavatelských řetězců, uzavřený koloběh farmy, výraznou diverzifikaci rostlinné i živočišné výroby a další. Výjimkou není ani propojení s ekologickým zemědělstvím, permakulturou a dalšími udržitelnými formami hospodaření. V rámci sociálního zemědělství je často rozvíjeno i zpracování a zušlechťování zemědělských výrobků a produktů. I zde se nabízí celá řada aktivit vhodných pro různé cílové skupiny. Právě zvýšená dostupnost ruční práce umožňuje v rámci sociálního zemědělství provádět efektivně i takové činnosti,
které se pro intenzivní formy konvenčního zemědělství, respektive zpracování, jeví jako nerentabilní. Další přidanou hodnotou je odbyt produktů, který bývá často řešen s důrazem na principy regionality. V kontextu agroekologie je sociální zemědělství jednou z možných cest, jak rozvíjet udržitelné hospodaření s důrazem na jeho sociální rozměr.